Takže aby řekla Kelišová, co vám to přišlo velebnosti. Takže přátelé, to jsou ty dárky, kterými měly přijít teď na právě na ty na narozeniny. Teď se podrželi, tak jdeme se podívat, co nám to co přišlo. Vás by to ještě zajímalo, tak vezme to menší. To je věc, já jsem si to musel pořídit znova, jelikož originál jsme měli jak v gramofonové verzi, tak i v CD. Jenomže obojí dvojí se jaksi podařilo mé bývalé manželce tak nějak zpronevěřit. Takže přátelé, originál jsem si objednal Vánočním Boniem. Hora, hora, hora. Takže mám radost, protože to už jsem měl jednou. Pak se mi to záhadně ztratilo a zjistil jsem, že mám prázdnou krabičku. Jo, takže to není vydáno v české provinenci, ale vydáno v Německu, takže jsem to musel jsem si psát. Právě jsem si psal do Sony Music do Německa, aby mě i poslali v Čechách moc k sehnání právě není. A my se doma měli jak gramofonovou desku, tak potom CDčko. No a já jsem potom, když manželka se odstěhoval po rozvodu, tak jsem takhle přišel a v krabici takhle bylo absolutně kulový. Takže zaplet pámbu. No a druhá sranda, tak fakturka, kdyby náhodou to nefungovalo. A druhá sranda, tak to je tato velkobedna. Tady člověk musí opatrně, aby jsme to náhodou neřachli. Tak. A to je, kamarádi. Já jsem si strčil to i do vás. Ono to je takový elegantně zavřený. Tak. A to je šupky. Konečně. Tuto je gramoleska a vánoční koledy. To znáte asi různé ty bejkárny od Karla Černocha. No. A kdyby vás zajímalo, tak s tím Herodem, syn Boží, se stal člověkem tadyhle, jo? Takže Pán Bůh to tak chtěl, taky dobrý. To by byl hrozně katolicky a to je to, že mu hořel ten Mercedes, kamarádi, takže máme jednu gramodesku a jednu CD, gramofonová deska tam je a jedná se o originál přetisk. A se řekl vysunou. A Ingrid. Tak, stočíme sem Boni a pojedeme. Boni, Boni. Pamatuju si, že se mi hrozně líbila 12. koleda. A to je tato. Teď neohluchnout. Mají ho. Tak to není. Tak, to máme jedno. No, zkusíme, jestli nám hraje gramofonová deska. A syn Boží se stal člověkem. Je. Třetí řad poslední. A jedeme. Jedeme, jedeme. Hlavně toho nepozdržet. Složil ho i král, syn Boží. Synku, tak myslím, že tenhle příběh je ten sám. Zlo a nenávist je Herodes, dobro s láskou Kristi stál. Navstal záštit od věke. Ten Herodes je tady nějaký souzený, protože jsem to opravdu odhadl jenom tak, prostě třetí písničku na desce a automaticky, co tam padlo, zase ten Herodes. Prostě ten to má souzený. Takže toho Heroda, kdyby se chtěl stěžovat pan stěžovatel, tak musí zažalovat Karla Černocha, který už mu dám pán Bůh lechý nebe nějaký ten pátek mimo nás. Takže přátelé, to byly moje dárky, které došly popožděně, no a já se jdu poslechnout toho Heroda. Yeah. Stop, sir, with your sweet angel.